Dolní Dunajovice jsou krásnou vinařskou obcí, která je zasazená v krajině Mikulovské podoblasti, a tak není divu, že tato obec je pevně spojená s vinařstvím. Lidé jsou zde pohostinní a zakládají si na tradicích. Když jsme přijeli s naším štábem, linula se znávcí hudba a radostné výskání. A tak jsme se zeptali člověka nejpovolanějšího, cože se to v obci děje. Je to akce, kterou pořádá náš Český zahrádkářský svaz Dolní Dunajovice. No a podílí se na tom skoro všechny ostatní spolky, které tady máme, takže tenisté zajišťují občerstvení, svaz důchodců zajišťuje občerstvení, ostatní vystupují, takže skoro všechny dunajovské spolky se zúčastní na této akci. Jak se jako představitel obce spokojený s tímto, co se tady děje? Kdybych nebyl, tak se do tohohle nenavlíknu, takže já si myslím, že to je fajn, že se tady lidi baví a je to příjemné. Dolní Dunajovice se mohou pochlubit již 11. ročníkem vinobraní. Na rozdíl od jiných obcí, které pořádají tradiční oslavu vinobraní, si Dunajovice zakládají na komornější atmosféře a hlavně na lidových tradicích. Pořadatelé se snaží, aby každý ročník byl trochu jiný a tím návštěvníkům nabídnout něco nového. Čím byl letošní ročník jiný? Na to jsme se zeptali pana Záboje. Tak každý ten ročník je něčím zvláštní, je něčím výjimečný a ten letošní je výjimečný právě asi tím, že se nám tu rýsuje nějaká pěkná příhraniční spolupráce právě s Rakouskem a v tom letošním roce k nám přijela kapela z Rakouska, která tady má 2,5hodinové vstupy cirka, také byla v průvodě při zarážení hory. A tak se nám to líbí a myslím, že takový zpestření, který jsme tady ještě žádným rokem neměli. Mohl byste divákům popsat, co to vlastně je to vinobraní, jakým způsobem to probíhá? K vinobraní jako takové je sběr vína na vinici a svážení hroznů z vinice. To je to, co prožívají právě ti vinaři a ti, kteří jim v tom pomáhají. A je to to hlavní, protože to je to, co ten vinař za celý ten rok vypěstoval na tom vinohradě a potom to sváží do sklepa, aby z toho vyrobil právě ta předpokládá krásná vína. Nicméně vinobraní, které zažíváme tady, tak je tou druhou stránkou té mince. A je to právě o tom, že je to veselý, je ta radost, je to přátelení, je to bavení se navzájem. Třeba my v Dolních Dunajovicích si velmi ceníme toho, že se umíme bavit navzájem. Že zde máme spolky, které nám toto zařizují, obstarávají a ty spolky jsou vzájemně propojené právě tou vzájemnou pomocí. Takže naše dolnodunajovické vinobraní je o přátelství, o zábavě, o radosti, o veselí, o víně. Už jste zmínil, že je to záležitost těch spolků, které tady jsou. Je to hodně těžké se domluvit na něčem takovém, uspořádat tady tuto akci? Možná by to bylo hodně těžké, ale protože máme asi správné lidi tady, kteří to umí zorganizovat, kteří k tomu mají chuť, mají k tomu ten potenciál, aby to udělali. A také mají zkušenosti, tak to až tak těžké není. Nicméně tím bych nechtěl zhodit to, že je to složité. Každý ten ročník, který se nám tady podařil udělat, tak ve výsledku dopadl velmi dobře. Skutečně za tím stojí lidé. Na prvním místě zcela jistě pan Petr Holec, který ten ročník vždycky velmi dobře zorganizoval. A organizace zahrádkářů, která to pořádá, spolu s organizací tenistů, kteří zajišťují občerstvení, a pomáhají jim právě také důchodci z Dolních Dunajovic, tak to vždycky zmáky na jedničku. Jakým způsobem se zapojuje klub důchodců do tady těch akcí, které tady pořádal? No, tak děláme langoše, dobrý, sýr prodáváme a žensky napekli štrudle, slané a sladké. Já jsem slyšel takovou věc, že bez vás by se tady neodvešla žádná akce, je to pravda? No, skoro. Kdo nás zavolá, tam jdeme. Můžeme vám nabídnout naše specialita Hot DD Dog, speciální. Je těžké nasytit tolik lidí, kteří se tady pohybují? Zatím stíháme v pohodě. Množství jsme zatím taky asi odhadli v pohodě. Tak. Pane vinaři, prosím vás, co to meleme za odrůdu hroznů? Tak mel! Portugal! Hello! Říkaj Portugal.
říkají Portugál, tak Portugál. Nedílnou součástí vinobraní je dětský národopisný soubor Dunájek. Nás zajímalo, jak se tento soubor zapojuje do vinobraní, a tak jsme se zeptali paní Kurcové. Dunajek se samozřejmě účastní celé té akce od prvopočátku, od klasického zarážení hory, které je vlastně úplně mimo dědinu. Účastníme se průvodu, přijdeme až sem na taneční parket a máme tady jako jedni z prvních vystoupení jako děti. Začínáme. Jaký je vlastně rozdíl v těch vinobraních, v těch velkých městech a tady? Tak proti například Mikulovskému vinobraní, které tady vedla bylo před týdnem, tak opravdu tady to místní je o tom folkloru, o představení těch tradic. A vinobraní například Mikulov, Znojmo a takové ty veliké, tak ty opravdu mají kapely moderního stylu. A tady vlastně opravdu máme představení toho našeho folkloru, našich tradic a to, co opravdu dřív kdysi bývávalo. V tom je ten zásadní asi rozdíl.